kulturním domě v Bolaticích se volila dívka roku 2018, soutěž určená mladým slečnám. Centrum volného času v Kravařích připravilo již 29. ročník soutěže dívek od 13 do 15 let dívka roku 2018. Ucházet se o přízeň poroty, ale i diváků přijelo 7 dívek, kdy ono šťastné číslo se pro jednu z nich ukázalo jako nejšťastnější. Jsou to dívky z Kravař, jedna dívka je teda z Kravař, dvě dívky jsou z Dolního Benešova, z Velkého Štic, z Bohuslavic, z Kobeřic a z Bolatic samozřejmě domácí publikum. Takže nejsympatičtější dívkou roku 2018 se stává soutěžící číslo 3 Natálie Papugová. Už před zahájením se sál zcela zaplnil a každá z dívek zde měla základnu svých fanoušků z řad rodiny a kamarádů. Pětka je obecně chápána jako něco nepříjemného. Zde naopak představovala pětici úkolů, kdy se soutěžící projevili v pěti oblastech a nutno říci, že jim nechyběla nápaditost, šarm, odvaha i ladnost pohybů, kouzlo osobnosti i bystrost a pohotovost. No dopadlo to úplně výborně pro Bolatice, protože první místo i dívku sympatie získala Natálie Papugová tady z Bolatic, tak my moc a moc gratulujeme, byla opravdu výborná, byla nejlepší, ale chtěla bych také všem dívkám ostatním poděkovat za tu jejich odvahu, za to, že přišli, že si to připravili, protože byly všechny ohromné a úžasné. Hosté v sále a hlavně dívky s napětím očekávali výsledky jednotlivých kategorií. Dívka roku 2018 získala soutěž s číslem 3 Natálie Papugová. Členové poroty neměli hodnocení nijak lehké a vybírali podle svého nejlepšího uvážení. Vítězky přijali korunku, šerpu a květiny. Mám z toho hroznou radost a děkuju moc. Mám z toho fakt radost strašnou. Soutěž je velmi oblíbená a v příštím roce oslaví dokonce kulaté výročí od svého založení. Já bych chtěla ještě touto cestou poděkovat všem sponzorům, kteří nám pravidelně na tuto akci přispívají. Jsou to jednak obec Bolatice, město Kravaře, Galanterie Tkaček, ale řada dalších, které tady nebudu ani jmenovat, protože jich je velice velká spousta. A všem moc krát děkujeme. My je všechny vyjmenujeme na našich webových stránkách. Těšíme se na další spolupráci s nima a že nám zůstanou věrni a zase nám přispějí na naše další akce, o kterých je budeme informovat. A já bych chtěla popřát vítězce, ať se jí daří, protože bude to velice náročné. V letošním roce casting na semifinále i po tomto finále bude přímo v Praze. Z Bolatic, Radana Doležilová.